81 let od atentátu na Reinharda Heydricha. Na jednoho z nejvýš postavených nacistů zaútočili Jan Kubiš a Josef Gabčík. Na místě nejviditelnějšího činu československého odboje v pražských Kobylisích si hrdiny připomněli i příbuzní prvně jmenovaného parašutisty. Bojoval za tu spravedlnost, aniž bych chtěla být patetická nebo to sunula někam do nějakých frází. To bych opravdu velmi nerada. Ale babička říkala, že to byl opravdu spolehlivý, spravedlivý kluk. Po Heydrichově smrti následovala odveta. Nacisti masově popravovali, vyhladili lidice a ležáky. Kubiš a Gabčík společně s dalšími 5 výsadkáři podlehli o 3 týdny později přesile v kryptě pravoslavného chrámu v Reslově ulici v Praze. Určitě si máme připomínat tu odvahu. A nejenom těch lidí, těch parašutistů vyslaných z Velké Británie, ale především těch lidí, kteří vlastně zůstali bez jmení. Riskovali své životy, riskovali životy svých rodin. A ve Smolině u Valašských Klobouk na Zlínsku uctili lidi tamního rodáka. Josefa Valčíka z výsadku Silver A. Ten s aktéry atentátu spolupracoval. Taky jeho nejbližším se nacisti tvrdě pomstili. Zavraždili 14 členů rodiny. Piety se zúčastnila i 83letá Vlasta Kadlecová, Valčíkova neteř, která ztratila oba rodiče. Já na to nezapomenu, a jak mě tu maminku zabrali spolu a i tatínka z práce. A to je ve mně celý život.